A teď mu upadne. Jak to dáš, že vstála, pak dáš si ho? Dej si ho tady upad. Dobrý, já mám vejce. Máme ho to. Či to je říce? Schraně takového salámu, to si nezaslouží. Podej mi máslo. Večer chutná, ráno pomáhá. Prostě teda kamera. Máslo tam není. To nikdy nechci vidět. Už neblej, ještě přede mnou. Já, Já to nevím. Nechali jsme otevřenou lednici. Kokoti. A trávy. Vejce, jíle jsou zuby, když mluví. Jak chleba. Teď si to teda dám. Jako kostku. To si je celý. No, ale ještě mi tam To jsem ne, hrášek. Terezo. Terezo, sně si toho. Terezo, musíš je tam nechat na chleba. Ale já jsem ztratil kapesník, ty vole. A to ser. Budíš šťastný teď tohle. Putně. Ten bude v bundě. Ty moje. Našla jsem bunda kožená, teda kunda kožená. Kunda, kundě, kundí v bundě. Píče, píče, pučí, klíče. Takové beso. Už to dojíst, jo. Já mám ty klíče, vinný píče. Tak to je fakt blbý. Nemám nic, člověče, jsem textně vypilej, ty vole, všechno skolabovalo. Všichni jsou šťastní, co nespěj. To sám říkal. Já spím už dávno, Jak jsi tak skleslej. dělám svůj šok. Díví mi šok. Máš něčem na oči. Čupko. Ty si toho čuráka. Ale to je zpěvák ze Slipknotu. To seš ty. Tvoje máma. To je tvoje máma. To je pěkně husá, mám, podívej se.